Pražská hromadná doprava bude od štědrého dne až do 12. února jezdit podle upravených jízdních řádů. Spoje budou využívat v sobotní, nedělní, prázdninové a od 3. ledna i takzvané poloprázdninové jízdní řády. Na štědrý den budou tramvaje a autobusy jezdit v denním provozu do 18 hodin, stejně jako metro. Od 18 hodin budou tramvaje a autobusy jezdit dle nočního provozu, to znamená intervaly budou 30 minut a metro bude jezdit v intervalu 20 minut. Podle standardního jízdního řádu na štědrý den bude i po 6. hodině večer jezdit pouze autobus číslo 119, který jezdí na letiště. Zpozornět by pak rozhodně měli ti, kteří do Prahy cestují z okolních obcí a měst. Na Vánoce totiž příměstské vlaky přestanou jezdit mezi 17. a 20. hodinou. Na vybraných linkách se pak sice opět rozjedou, ale to už s hodinovými intervaly a jen zhruba do 10 hodin večer. Upravený provoz se pak dotkne i následujících dnů. Na první svátek vánoční a na druhý a i na nový rok budou spoje pražské integrované dopravy jezdit podle nedělních jízdních řádů. 25. prosince pak první denní spoje vyjedou asi v 7 hodin ráno a pojďme na Silvestra. Poslední den v roce budou spoje jezdit podle sobotních jízdních řádů a posílen bude noční provoz. Provoz metra na Silvestra jsme letos prodloužili do 2:30 hodiny raní v jednotném intervalu 10 minut. Dále budou v provozu i tramvaje a autobusy. Na Silvestra budou jezdit do 22 hodin, budou tedy jezdit zhruba v intervalu 20 minut. Příměstské vlaky pojedou na Silvestra podle jízdních řádů zhruba do 8 hodin večer. Potom budou s výjimkou linky S49 jezdit v hodinových intervalech až do 10 hodin večer. Dále pak od úterý 3. ledna až do neděle 12. února bude podobně jako v minulých letech i tentokrát provoz veden podle upravených tzv. Poloprázdninových jízdních řádů. Kristýna Svobodová, Televize Praha.